Okay, zase já jsem tady, co a vlastně tam jde už všude. Dneska to tady jde už všude. Dneska budu hodnotit vaše setupy. Připravil jsem se tady na svůj druhý účet. Je jich tady celkem dost. Takže jdeme se na to rovnou vrhnout. Okay. Je první setup. Koukám, že tady má dva stoly. Ta podložka. Nevím, proč má takhle na. Místo, aby to mělo jakože zleva doprava tu podložku, tak nevím, proč to mám na výšku, místo na šířku, takže to se asi dej spíš na šířku, aby se ti líp hrálo. Jako celkem dobrá myš, tuhle tu jsem někde viděl, myslím. Všelijaký lupínky, proužku a nevím, co tady všechno máš. Klávesnici Enki. Já nevím, jak se jmenuje tahle ta myš, ještě tak mi ji napiš do komentáře. A pro notebook, takže celkem good setup. Dal bych 5 z 10. Takže další setup, tady máme Denixe. On mi vzal i jaký parametry, takže já vám je přečtu. Když tak vám sem dám i screenshot. Takže procesor Intel Pentium E5502x je dvě jádra, ale bude vylepšeno na 4. Takže good. Základní deska Asus PK5 Plus minus VM. RAM 4 GB, ale bude vylepšeno na 8. Grafická karta Nvidia GeForce GT 710. HardX Western Vidigo 500 GB SSD se bude přidávat. OK. Operační systém Windows 8.1 Pro. Pucu cca kolem 2500 kč a hodnota se bude zvyšovat. OK. Koukám, že tady máš jaký monitor. Nevím, jaký máš. To vůbec nepřečtu. Máš bednu na stolu. Takže jako, nevím. Někdo si to tady dává na stůl, někdo si to dává pod stůl. Klávesnici máš asi červený switch, jak koukám. To taky nepoznám. Tady máš asi myš. A nevím, co tam všechno máš, takže... Jo, celkem good setup, takže... 4 z 10. OK. Tady je jaký notebook. Takže... Monitor. Nevím, kolik hercový a ani nevím, jaká to je značka. Tady je jaký... Tady nějaká sklinka, repráky, svíčka, fleška, notebook. Jo, celkem good setup, takže tady máš ještě to prodlužku, takže 5 z 10. Další setup, tady máme nějaký repráky, tady vidím, Genius, to je celkem velký reprák, takže ti to asi dost hraje. Nějaká herní myš. Nějaká kancelářská klávesnice, monitor, židle, kancelářka. Takový kancelářský setup mi přijde. Takže já bych ti dal taky 4 z 10. K další setup tady máme, myslím, že tohle je Jakuba CZ07, když si nejsem jistý. A to, tady má myšku Glorious Model O, myslím, nevím. Klávesnice, ta se mi celkem líbí. Jak monitor herní, to poznám. Máš tam celkem bordel, jak koukám, XD. Potom tady máš nějakou lampičku. A tam máš pověšený sluchátka, máš tam i čas. Takže good, máš OK stůl. Takže já bych ti dal 6 z 10. To je celkem good setup. Další setup, tady máme nějaký old school. Nějaká židle. Stará. A potom tady máme myš od Blue. Nebo já nevím, jak se jmenuje. Protože má to triplo, já nevím, jak se jmenuje. Říká, jaký herní sluchátka. Velká podložka. Tady máš nějaký učení. A tady máš asi notebook, nebo já nevím, co to tady je. Stůl.
Jo, celkem good, hele. Takže bych ti dal, bo to je koš, tady je nějaká další židle. Takže já bych ti dal tak 4 z 10. Ouu. Okej. Kemíček oficiál, jo. Tady máš tak dobrý setup, jo. Dva monitory. Říkal mi, že tam má zapojenou starou televizi XD. Nějaká myška, nevím, jak se to přesně jmenuje. Červený switch, si myslím, že teda ta klávesnice má. Dlouhá podložka, podsvícená, modře. Tady máš ledky. Tady máš taky propisky, mikrofon. Stojan na to. To je celkem good. Ty kráso. To by bych dal tak 8 z 10. Tohle to je fakt dobrý setup. What? OK, tady je hodně starý setup. Ty kráso. Tak to je hustý. Nevím, co je vůbec tady to. Tohle je monitor, to vím. Stará klávesnice. Stará myš. Ty kráso, to si děláš srandu, ne? Sloni mi napište, kdo to používá, ty logo. Tak to je hustý, no. Jako tomu bych dal třeba... To se prostě u nikoho tak nevidí, takže já bych tomu dal třeba 9 z 10, jako. Možná z 10 z 10, jako to je... Wow, to je mega. Okay, jako poslední setup tady máme... Tohle to je Vaidoga. Blue... Prostě ta sama myš, triple. Klávesnice k tomu. Tohle se nevím, co je za sluchátka. Velký stůl, jeden monitor, máš tam krečky krásný XZ a tam komp, oh, diskotéka XZ. Takže tomu bych dal třeba 7 z 10. To je jako fakt hezký setup. Malá podložka. Takže jo, good. Kouknu se, jestli tam... No všem nic není. OK, takže já už bych se dneska s váma rozloučil. A pokud byste chtěli další díl, tak tady dejte 15 lajků a pošlete mi další setupy. A já už se s váma loučím a zatím čus.